this. Went a little like this. And twist. Ahoj lidi, znovu vás vítáme u pořadu Dva v jednom městě a z ještě růst téhle vejšky bychom vám chtěli dole představit Liberec. Ano přátelé, Liberec, to je průmyslové město, které má 100 000 obyvatel a je zastoupen průmysl textilní, strojírenský, elektrotechnický, chemický, sklářský, keramický a dřevozpracující. Prostě má to přes 100 000 obyvatel, je to pátý největší český město a sídlo Libereckého kraje. Jestli sem chcete napsat babičce, PSČ 460-01. Není to nádhera. Dobrý den. Ukážete nám hotel? Určitě. Ukážu vám restauraci hotelu ještě a následně pak hotelovou část ještě jdu. Jdeme za vámi? Tak, prosím. Prostor restaurace se skládá ze tří části. Největší část, hlavní restaurace, má kapacitu zhruba 120 míst. Pak máme prostor oddělený, to je prostor kavárny, to je prostor pro 45 osob. Dále pak máme zvláštní salonek, konferenční místnost, ta je pro 16 osob, bar a prakticky se dá to obejít do kola celá. Z hlavního jídla bych určitě doporučil sekaný řízeček s kozím sýrem, anglickou slaninou, mrkovým pyré a šťouchanými brambory. Tak řepelčí vajíčko. Tohle to je kozí sýr. Pane, on byl odborník, musím pozorovat. Jídelní listek restaurace hotelu ještě je zaměřený na českou kuchyni s mezinárodními vlivy. Určitě bych doporučil hostům restaurace hotelu ještě vyzkoušet dezert. Je to krupicová kaše s jahodovou omáčkou, mátovým olejem a jahodou. Tohle je vynikající. Jídlo je vynikající, ještě nádherně vypadá, že jsem takovýhle hezký jídloční dělat. Garantuju vám, že až sem přijedete, tak vám na tom čerstvým vzduchu vyhládne taky. Dovolte mi představit vám apartmán. Pane řediteli, kolik tohle nádhera stojí? Tohle to je náš největší a nejdražší pokoj. Stojí 3400 korun dvoulůžkový pokoj ze snídaní. Klasický ačkový pokoj u nás stojí, máme diferenciaci cen v týdnu a o víkendu. V týdnu stojí 1660 dvoulůžko ze snídaní, o víkendu 2150. Ještě disponuje takzvanou turistickou třídou B, tam jsou sociálky na chodbě, tam ty pokoje jsou podstatně levnější. V týdnu pokoj stojí 880 dvoulůžko ze snídaní, o víkendu 1320, takže ubytovat na ještědu se můžete od 440 korun ze snídaní. 440 za ještě, to i u nás doma je to dražší. Momentálně se nacházíme na hotelu B, to je nejvyšší místo, kam se může návštěvník ještědu podívat. Je to zhruba v nadmořské výšce 1020 metrů. Takže kdyby to byla Palanda, tak spím 1021. Ano. Já jsem se chtěl zeptat na jednu věc. Máte to spočítaný, kolikrát vám do toho za rok praští blesk? Lepší rány než rány bleskem jsou tady rány od rampouchu na konci zimy. Když je to období tání, tak to jsou ohromné rány. A protože do Liberce je to z ještědu z kopce, sedáme na koloběžky a jedem! Přátelé, tak tohle za náma, to je Babylon, hlavní město Liberce. Kdo nebyl v Babylonu, nebyl v Liberci. Babylon, to je vlastně bývalá textilní továrna, která byla přestavená, zrekonstruována a nyní má rozlohu jak 6 fotbalových hřišť. Tak, a už jsme vevnitř a naším průvodcem se v tomhle největším zábavním centru stane Jana. Ahoj. Ahoj, já vás tady všichni vítám. Stojíme právě na hotelové recepci největšího čtyřhvězdičkového hotelu mimo pražského. A máme tady k dispozici 1000 lůžek a obrovské množství zábavy. Tak jdeme na to. Jdem se bavit! Tady máme XD kino, můžete zažít 4D promítání.
Další zastávka je laserová střelnice, můžete si sestřelit jelena, pojďte to vyzkoušet s námi. Dál vás pozveme do akvaparku, můžete zažít každý den dvakrát aquazorbing, zavřeme vás do koule a projdete se po hladině. Je to největší tematický akvapark v České republice ve stylu antických lázní. Dále tady máme Luna Park. A kde se 100% zastavte a kde si to nejvíc užijete, je náš IQ Park. A co to je tohleto? To je stánek se zeleninou. Obok se zelenina v Babylon asi. Ne, můžu vám nějak poradit. A co to je tady dobrý je? Je, vy jste odsaď, to je dobrý. No, my nevíme, na co je ten stánek. Já vám tady rád poradím. No tady, zkuste si tamhle dozadu jít sednout, jo? Prosím, uběděte to a seděte. To je mazec. Co to ještě máte? Tak pojďte za mnou. Ahoj mami, my jsme v televizi, máváme domů. Na celém území Čech a Moravy bude v noci tma. Tak to byl můj seriózní kolega, teď vypadně, že právě přichází čas na počasíčko, přátelé, takže jak bude zítra? Pánové, měl bych pro vás soutěžní otázku, chcete si zasoutěžit? Ano. Tak co si myslíte, že tady nejčastěji chybí? Co tady chybí? Orgánů jako. No jasně. Asi srdce tady není. Srdce, no. No, srdce tady někde bude, to určitě najdete. Jo, mozek, ten tady je, ale hlava tu není. Hlava tady není, to je pravda, ale to nám tady nechybí. Tak co tady chybí? No nejvíc nám tady chybí pindík, ten se krade pořád. Tak to je hustý, tady se kradou pindouři. Tak tady to je ve skutečný reálný velikosti největší člověk na světě. Měří 272 cm, je to nějaký Robert Kvedlou. Si s ním uděláme záběr, ne? Asi jo, no. Já ho mu nakonil. Jsme si užili a teď jdem přímo za vedení města na nádhernou libereckou radnici. Pánové, já bych vás chtěl seznámit s tím, co tady vlastně v Liberci nabízíme. Mezi důležité atrakce ve městě patří se centrum Babylon, zoologická a botanická zahrada, vysoké standardní cíle. Pro sportovce je tady plavecký bazén, jiná sportoviště, v zimě je to sportovní areál Ještěd s moderními lanovkami. Mnoho zajímavostí je, že město Liberec můžete navštívit také jako letecký turista, protože máme funkční letiště pro mezinárodní provoz. Pane náměstku, zeptáme se vás na nejslavnějšího libereckého rodáka. To je složitá otázka, ale řeknu z nežijících, je to z českých rodáků, určitě Vlasta Burian. Slyšeli jsme, že se přímo tady u vás na radnici natáčel cirkus Humberto, je to pravda? Slyšel jsem to od vás, jsem rád, že jsem to řekl, protože vás informovali od nás informačního centra, takže určitě ano. Pane náměstku, my vám děkujeme za nádherný představení Liberce a nezbývá než popřát, ať se nám tady líbí. Víte vlastně, co je symbolem Liberce? Jestli ne, tak teď se dobře dívejte. Je to bílej tygr. No a takhle tráví letní pauzu bílý tygři Liberec. Tak tady to je například Marek Pint. Teda nevím jak ty kolego, ale já už jsem trošku unavený. Pojďme se ubytovat. Dobrý den. Tak nám doporučili přestat Liberci tady u vás. Tak to je super. Mohli bychom se rovnou tady na večeře? Určitě. A co máte dobrýho dneska? Flagsteak. Co to je? Flakotosteak. Je to flakotosteak? To je prostě pořádný kus hovězí masa. Tak to berem. To zní dobře. A to třeba na terasce. Jo, proč ne, je krásně. Je vidět na Ještěd? No tak samozřejmě. Super. A kde budeme spát? Pojďme se podívat. Tak jde.
Jo, no tě prsty. To je nádhera. Tak pojďte, já ukážu koupelnu. To je koupelna? Pěkná koupelna. To je mazec. To jsou trysky, ne? No samozřejmě, každý pokud má výřivku, takže do první. Tam spolu. Pojďte, ještě vám ukážu trasu. Ahoj, Libe! Máme tady takovou vychytávku. Jo, když se budete chtít poslechnout hudbu nebo cokoliv, tak máme to integrovaný v nočním stolku. Zapojíte jednoduše do 3,5 jacku a pustíte si prostě hudbu. Tohle to jako teď bude fungovat tam na televizi? Ano. To nám to ukažte. Když už jsme u té muziky, otázka na závěr. Vy se jmenujete Pitloun a zpěvačka z Liberce Olga Lounová je vlastně taky Pitlounová. Vy spolu něco máte? No nic spolu nemáme, ale ptal jsem se babičky, říkám, jestli náhodou nemůžeme do nějakého příbuzenského vztahu. A ona říkala, no tak tady ty Pitlounovi jsou taky spoza kopce, my jsme taky spoza kopce, někde z Hodkovic nebo z Českého Dubu. No tak tím pádem jakoby tolik Pitlounů tady není, takže je to dost pravděpodobný. Takže asi spolu něco máte, ale nevíte o tom. Jo, přesně tak, to jste úplně jistí. Láska v úzce. Tak už pochop, že nepřijmu tvou objednávku. Vždyť víš, co chci. Já vím, ale nejde o tom rok. Můžu vás poprosit jenom? Mohl bych si dát snídaní kafe? Ty jsi blbec. Teď už jsem mokrý, teď už je to jedno. Musím říct, že pivo tady mají fakt super. Ježíš, to je pohoda. To je paráda. Tak co? Jak se vám u nás spalo? Super se mi spalo, ale netušil jsem, že máte další hotel a v tom takovýhle wellness. Tomu říkám teda budíček. Ale tak mám na rozloučenou ještě jeden takový tip. Až třeba pojedete ještě jednou do Liberce s nějakou partou kamarádů, tak třeba Pitloun Travel Hotel, to je za pár korun a máte tu pohodu. No a třeba hotel Pitloun českou restaurací, uvidíte. To je všechno vaše? Všechno to je pod značkou Pitloun. Tak se zase těším někdy příště. Díky, naschle. Po snídani vyrážíme směr obchodní centrum Plaza, kde mají nádherný dinopark. You know the bed feels warmer. Začínáme tunelem času. Pokud se nebudete držet, spadneme do vesmíru. Dinopark je unikátní zábavní park. My jsme se snažili, aby naši návštěvníci, kromě dobrodružství, které tady prožijou právě na té dobrodružné cestě do Druhor, aby si něco odnesli ve svých hlavách. Takže snažili jsme se, aby celá ta trasa byla naučná. Spodní patro je takový průřez vývoje života v celém vesmíru a na Země kouli až do současné doby. A ta druhá část nahoře, to už je opravdový dinopark. Hodíme na druhé místo. Mayday, mayday, mayday. Smrděj, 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 toto smrdí. Homo habilis, homo ergaster, homo erectus, homo sexual. A tady u toho frajera na střeše dinopark v nákupním centru Plaza končí. Tak čau. Dobrá, je to těžká pecka, vřele to doporučujem. Čau. Jo a po dinoparku doporučujeme ještě zajít sem do gruzínské restaurace na pravou tureckou kávu vařenou na písku. A tady máme paní majitelku Nenci. Jak se taková pravá gruzínská káva dělá? Chcete to vysvětlit? Po naše nebo po vaše? No řekněte to po vaše. Tak já začnu po naše. Esegi, eska turek, ale je to vaše. Pataračíka staras, bulbáte. Nenci líbí, kdo jete. Tak jdeme na to kafe. Vezmeme strašně malinko cukru a dáme to tady té hodně nádoby. Musí se potom přidat horká voda asi do tady té výšky. To nechvíli bude trvat. Teď víte, kafe to je nějaký speciální gruzínský? Ano, je gruzínské. Velkou lžíci a celé to vlastně nasvětlíme dovnitř. To je smrťák. Je smrťák. A rozmícháme pořádně. A takhle to vlastně překvíme tím pískem a chvíli počkáme. Tak si taky. Ne, já kafe nepiju. Nevíš, o co přicházíš, kamaráde. Go
koukám, že vám to chutnalo. Vynikající kávička. A co pro vás, pane? Ne, děkuji, já kafe nepiju. Můžu vám nabídnout něco speciálního? To je gruzínská specialita. Je to gruzínská specialita. Počkej, povědejte, co mám dobrýho. Takže, to máte lilek smažený s vlašskými ořechy. To je pro kolegu, děkuju. Tak máte takzvaný gruzínský knedlík, to není masem, a toto je masový závitek s masem. Zabírám, děkuju. Děkte si ho dobrou chuť. No a v Liberci máme samozřejmě ochranku, naším bodyguardem je Monty. Monty, lídáš nás. No a na úplný závěr jsme si nechali umělce z Šaldova divadla. Dovolte, abych vás pozval, když navštívíte Liberec, především za kulturou, a to je do našeho divadla FX Šaldy, před kterým se nacházíme, před kterým stojíme. Kloubou tohoto města a tohoto divadla je především jeho historie a slavná opona od Gustava Klimta, která vznikla jako vůbec jeho první divadelní opona. No a současnost tohoto divadla se vyznačuje tím, že máme tři soubory, operu, balet, činohru, máme dvě scény, teď připravujeme ještě renovaci třetího jeviště a máme ještě budovu divadelních dekorací, respektive výrobu divadelních dekorací. Pane řediteli, mohli bychom si nějaký krátký štěk zkusit přímo u vás na pódium? Jasně. Tak prosím, panstvo, pojďte dál. Vidíte, tady máme holoubky. O, tady to je hezké. Tady to je hezké. Tady se hraje divadlo. Ano, a tamhle divoká kachna, vidíte? Kachna. Nezlobte se, nějak nám to s tím oblečením do toho nepasujete. Můžete zmizet? Můžu, já mizím, no. Wow, bravo! Opakovat! Pánové, doufám, že vám všem třem se u nás líbilo. Chtěl jsem vám říct, že na těchto prknech stály veliké osobnosti. V opeře například paní Kremerová, v činoře pan Švehlík, paní Janžurová, pan Soukup, mnozí další a v neposlední řadě a především pan Peterka, který tomuto divadlu zůstal věrný celý svůj život. Pane Peterka, tleskáme, gratulujeme a házíme květiny. Přátelé, není vidět ani na krok, takže my se loučíme. A těšíme se opět příště v pořadu 2 v jednom městě.